Toto je Rádio Slovensko. Felix Slováček, ktorý je naším hosťom. Vítajte u nás v Rádiu Slovensko. Dobrý den, dobrý den. Vy budete koncertovať totiž na Slovensku v Bratislave, aby som to ešte zúžila v Petržalke v Zrkadlovom háji v kultúrnom dome. Moc sa na to teším. Aj my. Krásne je žiť, sa dokonca volá tento koncert. Bude to konkrétne 9. decembra. Ano. Takže vy sa na to tešíte, ale spolu aj so svojím bandom. Ano, protože chceme přinést v tom adventním čase nejenom nádherné melodie, ale i trošku swingu a trošku jako muzikálu, trošku rocku, ale samozřejmě převáží nádherné melodie, které se v tomhle čase nejvíc hrají. Že jo? Tento koncert je aj pri príležitosti vašich 80. narodenín, ktoré boli v máji. Ano, to jsem si velmi užil, protože jsem měl krásný, hluboce vyprodaný koncert v Pražské Lucerně, kterou všichni mi... Predpokladám, že všetci do jedného sa vás pýtali, ako to robíte. Že máte toľko energie, toľko elánu, že ešte takéto koncerty hráte veľké. Pritom udržať takýto jeden koncert, to chce veľa síl a energie. Aj v takomto veku stále ste mladí. Tak já nevím, jak to robím. Tak v každém případě si trošku hejbu a v každém případě pořád hraju. A to je základ. A je to tými ženami tak já mám trošku rád však. život. Prostě a kdo má rád život a ještě kolem sebe krásný lidi a proto se to jmenuje i krásné je žít, protože myslím si, že člověku má být přes den krásně a v noci mu má šumět nějaký tajemství a tak dále s tím proplouvat a je to tak, jak to je. Toto je Rádio Slovensko.